Vážení přátelé, já vám budu hrát, ale současně i zpívat. Šmitec jste si nechal tady vzadu. Šmitec, zapomněl jste si tady šmitec vzadu. No ale na co smyčec? Nechal jste ho ležet tady vedle. Jste nechal ležet šmitec. No ale na co smyčec? No chcete hrát tady na housle a nechal jste si tady šmitec vzadu. Prosím vás, přece tohle nejsou housle. To nejsou housle? No ovšem, že ne. A co je to? No to je banjo. Co? Benjo. Benjo? No ano. Tohle to? No to je benjo. To je benjo tohle? No samozřejmě. Podívejte, benjo. Hezký benžínko to je, co? No je to takový lahodný hudební nástroj. Ano. No tak trošku tvarem skoro jako taková basa, bych řekl, co? Ale prosím vás, banjo a basa to jsou rozdílné nástroje. No ne, je to menší, prosím. Je to menší, ne, já myslím jako taková mladá basa, víte, že to je mladě? Banjo a basa, to no ne, je to menší, já říkám, že to je menší, ano, je to menší. No. Koukám jako blázen. Co říkáte? Ale že koukám jako blázen. Je tak. A víte, že jsem vám to chtěl zrovna taky říct? No, je to menší, je to jako housle, no proto jsem si to poplet. Prosím vás, housle, dejte to. Kdyby to nemělo housle. Tady tu bublinu, tak to jsou no jo, housle. Bublinu. Dávejte dobrý pozor, já vám to vysvětlím. Tak na housle se hraje s tímto smyčcem. Ne jo. No. Nebo s jiným taky, že jo? No nebo s jiným, jo. To je jedno. To je jedno, ano, prostě ze smyčcem. No. A na banjo se brnká. Brnká, no. A v tom je právě ten podstatný rozdíl. No jo, tak v tom je rozdíl, ano. Ale taky se může hrát na banjo se šmicem, jako na housle. Tady je vidět, pane, že vy tomu ale vůbec nerozumíte, víte, ale vůbec ne. Vy tomu nerozumíte, to... pane, já jsem z hudební rodiny, tak mi neříkejte, že tomu nerozumím. Vy jste z hudební rodiny? No, bodeď. Táta hraje taky. Váš otec také. No. Celá rodina hudebně nadaná. No. Táta je taky ladič pijan. Ladič pijan dokonce. No tak on je víc pijan než ladič, víte. No, ale všichni jsme hudebně nadaný. No. Teď je syn taky už začíná, tak trošku. Vy máte syna. Syna jste se ani nepochlubil, že máte syna. No. Kluk je to. No když je to syn, tak je to kluk. Ne, no, tak prosím. A chytrej kluk je to. Tak, jako táta, že jo. No. No, to vám je tak chytrý dítě, víte. Vy jste nevěřil, jak ty děti už jsou někdy chytrý. Představte si, že loni vám bylo takový studený leto, jestli pamatujete. No tak zima, sichravo. A my jsme takhle seděli doma, v tom sichralu. V té zimě, ne? V té zimě zkrátka. Je. A já vám tak povídám najednou, bože, to je zima. A jak on vám kluk slyšel, že říkám zima, to slovo zima, no, víte? No, já chápu, jo. Tak vám hned povídá, bude padat níh, povídá. No. A uděláme hulála. To je ale roztomilý. No. Tak vám hned poznal, když jsem řekl zima, že by mohl padat níh a že ano. By mohl dělat huhulála. No to je ale chytré dítě, no. No jo. A kolik pak je mu roku? Teď mu bude 14 let. On má právě kluk taky takové hudební sklony, víte? A já bych ho chtěl taky nechat učit hrát na nějaký podobný hudební nástroj. Co byste mi tak doporučoval něco podobného, jako je tohle banjo? Jako banjo? Nějakou brnkačku? Co takovou brnkačku? No tak nějakou... jako znalec hudebních nástrojů vám mohu doporučit, jako je kytara. A kdybyste ovšem chtěl, tak můžete chlapce nechat hrát ukulele. U koho myslíte? No jak to u koho? Ukulele! Ukulele? No. No jo, ukulele, ano. A kde bydlí ten pan Kulel vlastně? No člověče, jaký Kulel? No ten, jak říkáte, abych ho nechal učit hrát ukulele. Vy mě nechápete, ukulele je hudební nástroj. Je tak, ano. No. Tak on vůbec nevyučuje, u něj jenom nějaký hudební nástroj. A kde on bydlí? Podívejte se, zrovna jako je banjo hudební nástroj, tak je ukulele hudební nástroj, chápejte to? Já rozumím, ano. U toho kulele je takový nástroj jako banjo, že jo? Ale jak si ten pan Kulel bydlí? Ten vůbec nikde nebydlí, ten neexistuje. To neexistuje, když je u něj nějaký hudební nástroj, tak taky musí být nějaký pan Kulel, ne? Člověče, podívejte se, já vám přece neříkám u kulele, ale u kulele. No to je jedno, jak to říkáte, ne? Já taky neříkám b enjo, já říkám banjo, že jo? Kde ten pan Kulel bydlí? Ten vůbec nikde nebydlí. No prosím vás, vy si ze mě děláte legraci už od začátku. No jak vám to mám vysvětlit? Poslyšte, Bůh věc, je tohle to nějaký banjo.
Já vám něco řeknu, já se teď půjdu zeptat, jestli je tohle nějaký banjo a jestli existuje nějaký pan Kulel. Ale běda vám, jestli to není pravda, víte, tady si zatím hrajte na šmitec, vy ukulenej.